jsi mi vzal peněženku? Já jsem ti ji nevzal. Za co jsem ti udělala? Nic. Co lhář. Ahoj. Ahoj. Ale říkala, že máš prej velký nos. Cože? Máš prej velký nos. Co? Neboj, ale velký nos nemáš. Ahoj, Míšo. Ahoj. Neuvěříš, co jsem zjistila. Co jsi zjistila? Kate o tobě říkala, že máš velký zadek. Cože? Čau, děcka. Čau. Ahoj. Jak je? Normálně víte, co jsem slyšela? Míša a Sara o vás říkali, že jste trapný, jak jste pořád spolu. To jsou ale svině, to jim nedaruje. Ty ještě uvidí, mají se na co. Co je? Může to být jako dřív. Mně to taky líto, že nás tam rychle rozhádala, ale zkus si to představit. A jak jako? Zkus si to prostě představit. Super, pojď, pojď, Kaťo. Takhle to ale nefunguje. A co teda chceš? Aby to bylo zase v pohodě. Pojď, jsme na to dva, dáme to zase dohromady. Tak co máš v plánu? Vzpomínáš se na tu peněženku, jak ji někdo ukradl Sáře? Jo. Já si stejně myslím, že to byla Nicole. Jo, něco na tom bude. Měli bychom jí sledovat. Jo. Jo, přesně takovouhle měla Sára. Hele, já už budu muset jít. Tak ahoj. Bylo se to Sářima. Jo, pojď to říct ostatní. Nicole, mám hala. Ukradla ti peněženku. Vážně, tak? Ne, co si
si to udělala, koho jsem to dovedla do party? Já jsem mohla. A neradí. A teď se jí pomstí. Jo. A Helene se Sařina ukradená peněženka. Náhodou to je moje, koupila jsem si ho před třema dnama. Jasně, že je moje, nemůže být vůbec nová, stará šoupaná. Ty lhářko, vypadni, už je nechcem nikdy vidět. Běž. Dík!